malé městečko na samém severu Štýrska, těsně u hranic se spolkovou zemí Dolní Rakousy, nejvýznamnější poutní místo Rakouska a jedna z nejvýznamnějších mariánských svatyní střední Evropy, kam míří davy poutníků. Řeč je o Mariacel, kam zamířila i početná výprava z Hustopečí pod vedením děkana Jana Nekudy. Šlo nás celkem 23, z toho většina byla farníků z Blažovic a Stvarožné, z, z místa, kde jsem kdysi působil. Pak ještě byli dva farníci z mé bývalé farnosti náměš nad Oslavou. Z měli zájem dva poutníci, ale jeden bohužel ze zdravotních důvodů nakonec musel odřeknout a jeden zase kvůli pracovním povinnostem taky. Legenda o vzniku vyhledávaného poutního místa vypráví o mnichu jménem Magnus, který byl vyslán do okolí dnešního Mariacel, aby pečoval o duchovní život tamních obyvatel. Na svou cestu si vzal sošku Pany Marie z lipového dřeva, v podvečer 21. prosince roku 1157 mu však cestu zatarasel skalní blok. Magnus se obrátil s modlitbou k paně Marii, na jejíž přímluvu se skála rozestoupila a on tak mohl pokračovat v cestě. Když dorazil k cíli, postavil sošku Madony na pařes a vybudoval si celu, německy cel, která mu sloužila zároveň jako přístřeší i jako kaple. Maria v cele dala místu název a stala se vyhledávaným cílem poutníků. A jedním z takových prvních důležitých poutníků byl moravský Markrabě, myslím, že se jmenoval Jan Jindřich, který trpěl nějakou vážnou nemocí s manželkou a měl v noci sen a dostal pokyn, aby se vydal k paní Marii do Štýrska. Tak on vlastně navštívil toto město a byl uzdraven ze své nemoci. Výprava z Hustopečí urazila během své pětidenní poutí přes 250 km a překonala převýšení 1100 metrů. Etapy byly tak kolem 40 kilometrů každý den. Někdy bylo i přes 40. Jeden faranfaraž nás trošku obdivoval, že jsou zvyklí jít jenom třeba 25 km denně a večer mít společný táborák a mít delší čas jako takový volno, ale my jsme přišli od rána úplně až do večera, až do 8 hodin, tak se trošku díval, že máme takové dlouhé etapy. Musí se jít za každého počasí, aby se došlo. A to bylo v podstatě jenom jeden den takové. Přišla bouřka kolem jedné hodiny a odpoledne potom pršelo už vytrvalé až do večera. A na ten den poutníci měli nejtěžší úsek a přišli až ve tři čtvrtě na deset na faru, tak to bylo velmi náročné. Muselo se hodně jít, takže jsme stávali už brzy a většinou jsme měli ráno v 6.15 mši svatou. Pak jsme posnídali a vydali jsme se na cestu. Po cestě jsme měli většinou takové jenom krátké zastávky na nějaké občerstvení, trošku delší na oběd, ale moc jsme se nezdržovali, abychom vlastně došli nějak rozumnou dobu večer na místo, kde jsme měli ubytování už dopředu zařízené na farách. Jednou dokonce v tělocvičně v jednom městě a v jednom městě, protože na faře nebylo místo, tak jsme nocovali v kostele a kolem kostela na trávě. Do samotného Mariacel dorazili poutníci v pátek na večer a celou výpravu zakončili děkovnými modlitbami v barokní bazilice. V sobotu dopoledne se s poutním místem rozloučili závěrečnou bohoslužbou, na kterou dorazil i autobus s příbuznými a kamarády. Ten poutníky také odvezl zpět domů, unavené, ale plné krásných zážitků. Tak pro mě byl krásný zážitek jednak tak společenství s ostatními poutníky, kde bylo hodně rado, veselí a legrace. A taky se nám líbilo, že jsme si během cesty četli od papeže Františka takový nejnovějšího dokument Radujte se a já se jete o povolání ke svatosti. Takže jsme si vždycky během cesty kousek přečetli a pak jsme se zastavili a sdíleli jsme se, co co, na koho, co koho na tom oslovilo, tak se nám ten dokument tak nějak vril do, do, do podkůž, že jsme se o něm takhle mohli bavit a rozjímat do během cesty. Pro většinu poutníků i pro otce Jana však není na poutích ani tak důležitý cíl, jako spíš cesta sama. Pro mě taková pout možností odejít od těch svých každodenních starostí a povinností, že si člověk dá trošku i fyzicky do těla a tím se nějak taky uvolní. A současně je to taková možnost modlitby, že člověk může spoustu úmyslu, které nese v srdci, nebo mnoho lidí, kteří ho prosí o modlitbu, tak to může vzít sebou a jako by to tam nese. Přináší to tam Bohu a chce za to prosit nebo jde za něco poděkovat. V brzké době by si chtěl na pěší putování vít znovu, tentokrát má však o poznání bližší cíl. Tak v nejbližší době bychom rádi, putovali do žarošic na zlatou sobotu, kdy tam bývá největší pouť. A bych byl rád, kdyby i krojovaní se sochou Panny Marie se zapojili do toho průvodu.